Takže čau lidi, dneska ve dnešního videa, dneska se podíváme na live event na Chapter 6 Season 2. Tak jdeme na to. OK, takže už jsme tady v tom lobby teda a co, je to tady úplně divný, dá se tady zabít katanou a zabili tady několik lidí z katana a už nám to za 39 sekund začíná. To pojďte hoši. Je to úplně narychlo, teďka zapínám to nahrávání, já jsem úplně zapomněl to nahrávám. To můžu nahrávat, už jsem si dělal. Co to je? Co to můžu skákat po něm? Bude to portálu. To má nějaký obličej? Ale rozumím to upalo. Co to je? No. Boss fight. Takhle boss fight. No, až takhle. Já myslím, že můžu budeme hrát. Nic se nezměnilo. Vždy pokračuje to dobrý, jsem ale. Chceme tam být? No. Asi bude normální hra, ne? Už. Jako to se nic nebude dít. Ten spike už. Oni jsou zlí. Proč mi to ubírá? A proč mám medkit?
že každou tu. Je to zase ovládne Midas tu mapu, nebo proč tady jako tady je zlato. Aha, já když potom budu chodit, tak to tady hází zlato. Kámo, fakt, že jo. Tady to prostě hází zlato. Po 3. To je mega divný. Už tady hází zlato. No. No nic, pokusím se tuhle hru ještě vyhrát. Tohle byl úplně nejvíce random kill, který jsem ani nechtěl dát. Prostě týpek, který byl schovaný. A já jsem si říkal, že by tady mohl být schovaný. Doslova, proč by tam jen tak nikdo nechával auto, jako. No nic, týpku. Aspoň se můžeš ponaučit, nesedat si, teda neschovávat se nad auto prostě. Pak ho nikdo vezme a přijede s tím GG. 5 minutes later. Ale Boris dostal bombu. Boris tam jde na motorce. Já to beru trošku jisto. Díky. Oh. Kam běžel? Tenhle týpek si jako myslí, že dělá co? Tak to klidně podkopej, mně je to úplně jedno. No dobrý, ale tak tohle mi už není jako jedno, že mě někdo snajpí. Jako úplně odnikať ani nevím. Borec těch hodávů má asi hodně. Že do toho mě jako střílí, jako nebo jako ano.
ani hezký týpku. Jo, tak dám to. Já tě z toho auta dostanu. On to ještě vyhrál, to si děláš srandu. Kámo, no tak. No to ne. Že... Ne, tak teď actually jako... Jo, všichni milujeme Fortnite. Určitě ta hra nemá chyby. Ta postavečka vlevo. No to je jedno, a tady potřebuji nutně vysvětlit tohle. Tohle potřebuji nutně vysvětlit, jakože... Je ten si tady v klidu healoval. Chci vysvětlit jednu věc. Jak to? Dobrý, Borec vystoupil, ubralo mu to. To vidím tady dole, ale... Co, nechápu. Tohle, jo? Moje hávka. Borec se nějakým způsobem dostal do boxu za tímhle borcem, ale co nechápu. Jako... Tak. A teď? Můžeme vysvětlit, co má být z toho. Co to je? Za prvý, proč jsem jen tak z ničeho nic umřel ve vzduchu, jako asi mě trefilo to auto. Za prvý, od kdy, když je trefí to auto, tak umřeš. Za druhý, proč mě to zabilo tak brzo? A za třetí by mě zajímalo, jako kdybych nevyskočil, tak jako mi to auto nezabije, nebo jako... Potřebuju co za vysvětlení. A tady týpeček se ho ještě v klidu zabil a začne se tam tancovat. Takhle bych mu vletěl do držky a takhle... Počkej, ještě jednou. Takhle bych mu vletěl do držky. Úplně bych ho... Čím to na ten jeho výraz? Na ty jeho oči. No, takže děkuji za sledování našeho videa. Tohohle týpka nesnáším. Nějakou dobu si to už nezahraju a čau.